Ahoj, já se jmenuji Persia Prince a vítejte u mého dalšího let's play z hry Mafia. Dneska se podíváme na Nisi Tachoura. Dnes podniknem práci jen tak pro radost duši. Jedna importní firma dováží spoustu druhů luxusního zboží z celého světa. Zrovna včera jim přivezla další loď zboží do přístavu a já mám na některé položky v jejich seznamu zálus. Co tak extra mají, co my nemůžeme mít, pane? Už dlouho jsem nekouřil opravdu dobré doutníky a oni jich mají skoro tunu. Doutníky? Ano, doutníky. Co je na tom divnýho? Zákazníci v našich nočních podnicích mají o luxusní kvalitní doutníky zájem. Přitom jsou tak drahé a špatně se schánějí. Když získáme nákladák plný těch nejlepších doutníků, je to skoro tolik peněz, jako kdybyste udělali banku. Co? Ech jo. Prostě mi přivezte ten nákladák. Pauli vám řekne co a jak. Pauli, sakra. Pauli. OK. Takže věc se má tak... Pauli, o co sakra jde? Jak to mám sakra vědět, Tome? Máme prostě lohnout nákladňák plnej drahých doutníků. Don pro ně má odbyt a vydělá na tom. Takže když je chce, tak je bude mít. Vypadá to jak práce pro nějaký zlodějíčky nebo jako pěkná levota. Na to se vykašli, Tome. Doutníky, který musíme ukrást, jsou složeny v bednách přístavu. V jedný z hal. My je potřebujeme dostat na nákladňák a pak s ním odjet z přístavu. Nejdřív se ale musíme dostat dovnitř. No a to uděláme jak? V přístavu teď má ještě silnější stráž než za Morela. Přesně. Násilí není na místě. Musíme se tam dostat pěkně v klídku. Ukradneme nějaký z nákladňáků, který pendlují mezi přístavem a skladištěm ve městě. Ty auta mají na sobě nápis Atlantic Import. Počkáme si, až nějaký vyjede z přístavu, budeme ho sledovat a někde na klidném místě daleko od poldů mu zatarasíme cestu. Vystřelíme do vzduchu a až vyleze, musíme mu sebrat jeho papíry, aby s nima pustil jednoho z nás do přístavu. To toho chudáka zabijem? Ne, bejvaj to poserové, stačí, když mu ji natáhneš a dá ti všechno, co má. Do přístavu s tím nákladňákem pojedeš ty, Tome. Tam naložíš bedny s doutníkama a odvezeš je na domluvené místo. Já si to sám naložím, odvezu a pak asi vykouřím. A co jako budete dělat vy? My budeme čekat kousek od přístavu na předem smluveném místě. Kdyby tě tam někdo pronásledoval, postaráme se o něj. Ty potom dovezeš auto do našeho překladiště. No, to je paráda. Jak ty bedny poznám? Budou mít na sobě nápis Scorsese Import Export. A to domluvené místo? Tam teď pojedeme a já ti ho ukážu. Jo, nejdřív zajedeme tam a pak pro ten nákladák. Tak jdem na to. Takže doutníky. Doutníky se do mnou zachtěl. A to si je nemůže normálně koupit. Mafie přece vydělává přes 6 milionů dolarů měsíčně. Nebo ročně, nebo... Mí auto! To snad ne! Mí auto! Když jen pohřebák, ale můj pohřebák! No bezva. Teď jiná se ukazovat, že mafie asi není tak dobrý biznis. No tak už jí. Ahoj chlapci, tak co to bude? Tomu vydej nějakou pistoli a pálku a nám dva Tomsny. OK. Dobrý, takže zase vy dva jenom pořádný pouchačky a... Díky, Vincenzo. Já jenom mám automat. Thank you.
zavřeme masky. Co je? Kde ten Pavlík kouká jako Joker? Batmana. Chudák Heath Ledger. To ta role Jokera zabila. Co je to? Hledáš. Nic tam není. Hej, kam jdeš? Nazdar, hoši. Mám tady pro vás něco drobek většího. Cadillac. Jo, ten se mi líbí. Vypadá slušně. Takhle se do něj dostanete. Nevím, na co teda tam... Jo, to zvládnem. Děkujem, Ralfe. Ne, není záč. A zámky to nejsou. Tak, krát. A vím, kde je to místo. A zvu se zase až na místě, takže... Tak fajn, už jsem tady. Tady se... OK, je to tady. Tohle je ideální místo. Hele, když už jsme tady takhle spolu, chtěl jsem se vás na něco zeptat. Co pak máš na srdci? Ale dostal jsem takový nápad. Nechtěli byste se mnou jít do jednoho kšeftu? A co je to za kšeft? No, je to velký kšeft. Sám bych to nezvládnul a vy jste mi dobrý kámoši, známe se, rozumíte? A co Salieri, ten o tom ví? Ne, ten o tom neví a ani nemusí. Pro jednou bych ho z toho vynechal, ten už má peněz dost. A co je to za kšeft? Vyhlídl jsem si jednu takovou banku. Cože? V klidu, uklidněte se. Je to v pohodě. Ta banka není moc dobře zabezpečená, je to jen taková malá bančička. Ale na konci měsíce mají v trezoru spoustu peněz. Byli bychom docela bohatí, kdyby se to povedlo. A nebo mrtví. Poslouchej, o co ti sakrade? Teď my už jsme bohatí. Hovno, nemáme se špatně, ale rozhodně nejsme bohatí. Salieri není špatný, ale aspoň jednou bych chtěl mít ze své práce zaslouženou odměnu. A nejenom nějaký zasranej podíl. A co ty, Nejsem sami? Si jistý, jestli to je dobrý. Do tohohle já nepůjdu. Rodina pro mě hodně znamená a tohle je skoro jako zrada. Dobře, asi máte pravdu, kašlu na to, jenom jsem se ptal. Zapomeňte na to. Dobře. Okej, myslím, že je čas. Já se jdu připravit, zlobte. Za chvíli jsem tady. Tome, jedeme k přístavu. K přístavu, jo. A neměli byste vystát tady? No, nic. Takže k přístavu. No, je to k přístavu celkem daleko, takže... Pane bože, pozor! Nebo je nemotej se. Tak. Cadillac.
podíval, tak se objevil název vlastně. Teď si počkáme na nějaký nákladňák a budeme ho sledovat. Na vhodném místě mu vjeď do cesty a vezmeme si, co potřebujeme. Okay. Cesta. Nějaký už tam stojí. No, každopádně si ho nechám vyložit. Nebudu se zlákat s nějakýma peřinami. Kam se ho? No, otázka je ještě, jestli tam můžete usvojit. A za mnou tak já. Tak. Tady pojďte doprava. A tady do nám. Třeba na hlavní silnici. Tak jo. Přepadnu tady. A ty z toho skladiště si to nebudu všímat. I když to bude v podstatě pod nosem. A výhodnější místo opravdu neznám. Tak se tam na to dva. Sakra, to snad ne. Jo, asi se budu muset podívat na další. Ej. No, asi, takže. Takže se ozvu, až to a budu mít. Je na pokoji. Jo, musíme mu vzít doklady! Já vám doklady, ať se mě stát. Vám nic nemůžu dát. Já
hajzle. Zavolejte mi doktora. Já teď pojedu za Samem a počkáme na tebe. Držím ti palce, Tome. To je fajn. Díky. Zatím jenom ta. To určitě. No tam ty dva se tam stojí. Jakoby se nic. Mám papíry, mám. No tak co? Poflakuješ. Dnes se nám hodí každá ruka. Potřebuju, abys odnes tamhle ty bedny dovnitř do spediční haly. Já si teď odskočím, až se vrátím, ať je to hotový. Jistě, pane. Potřebuješ, kámo? Chlapi, je potřeba odnosit tamhle ty bedny dovnitř do spediční haly. Ach jo, tak dobře. Jdeme, chlapi! Ano, syn. Zajímalo by mě, jak nesu tu bednu, přitom držím tu baseballu. To by mě opravdu zajímalo.
Kvalitosti, aby... Kvalitosti. V pořádku, ale je to tady naházený jak odpadky. Co bys tak čekal, tohle není můj job. Krás. Škováme. Nejdůlku. Pane, někdo vás tu scháněl. Chlapi tam u vlaku vás potřebují, mají tam nějaký problém, ne? To jsem si mohl myslet. Jak tu nejsem, všichni se hned flákají. Ne, jen tu pednu. Onem, sakra. Proč ty bedny musím dávat až do zadu? Tak. Mám tu bednu. Musím vzít opravdu všechny. Jako... A Salieri ví, kolik tu jich tady je. No tak... Mám nějakou tu bednu. A nesr se s tím. Tak... Sakra... Zajní tu pednu. Ty vodu, já mám teďka do toho nervy. Fakt si tu nemůžu ty dvě nechat. Hmm.
kurva, oni už tady jedou. Cos to na mě hrál za abaďůru? Prdele. Nikdo mě nescháněl. Ze mě si nikdo blázny dělat nebude. Ukaž mi svoje papíry. Ukaž mi svoje papíry. Kurva. Cože? Ty že jsi Peter? No to teda nejsi. Stráže! Máme tu zloděje! Stráže! Sam teď zajede pro Salieriho a my dva spolu odvezeme náklaďák do skladu. Přilejte! Všichni se tam za chvíli sejde. Pojď mě sem. Oni mě zabili. Já stop! Ukaž mi svoji... Chyťte ho! Pomáhej! Střílejte! Salieriho a my dva spolu odvezeme nákladňák do skladu.
Všichni se tam za chvíli sejdem. Tak, fajn. Takže jdeme do skladu. OK, jedeme. To byla fakt paráda. Zatímco vy dva jste se flákali, já jsem přinosil aspoň tunu beden a všude okolo přitom byla spousta chlapků s bouchačkou. Někdo to udělat musel a ty seš z nás nejmladší. Sam má dobrý nápady. Jo, tak sám. Takže příště vám na to seru, kamaráde. Ten nákladák budeš ukládat ty. Já už na žádnou z těch beden ani nesám. No to se ještě uvidí. Výborně, dokázali jsme to. Tak se podíváme, co jsme to dovezli za zázrak, ne? Jasně. Doufám, že se to cestou nějak nepomlátilo. A sakra, pár se jich vysypalo a doutníky jsou na maďaru. No ale není to zas tak hrozný. Tady se jedna jenom převrátila, tak ji narovnáme. A do prdele, to se mi moc nepovedlo. Co tam pro boha vyvádíš? Co, no, malinko jsem to tady rozsypal, nic hroznýho. Hele, krabička, co pak v ní asi bude? A do prdele. Tome, tohle mi nebudeš věřit. Co? Co je v té krabičce? A safra. Myslíš si, že to je to, co si myslím já? No jako doutníky to nevypadá. A na krystalový cukr je to zase moc velký. Řekl bych tomu, že to jsou diamanty. A není to jenom bižuterie. Víš, že ty doutníky vyměňujou za zrcátka, korálky a kvíle píčoviny a tohle jim náhodou zbylo? Tohle jsou, Tome, diamanty. A jejich sakra moc. Já jsem věděl, že bych Salieri jen tak neriskoval kvůli blbým doutníkům. No vypadá to, že jsi měl pravdu. Co budem dělat? Necháme si je. Cože? Myslíš, že by nám tohle prošlo? No mohli bychom říct, že jsme nějaký bedny ztratili při honičce, nebo... Ani na to nemysli, ty vole, to je pěkná blbost. Vrať to tam, kde jsi je našel. Nechci skončit s dírou v čele. No... A co kdybychom si každý vzali jeden nebo dva?
Myslíš, že ví, kolik jich tam mělo být? Pauli... Okej, už je dávám zpátky. Ale co když o nich Salieri vůbec neví? Myslím, že můžeme zjistit úplně jednoduše, jestli o tom ví nebo ne. Jak? Hele, sam už ho sem veze. Oťukneme si ho. Výborně, chlapci. Dokázali jste to, čeká vás. Zasloužená odměna. Jedna bedna se rozbila, ale to nic. Hlavně, že ty zadní jsou v pořádku, výborně. Máme ty bedny vyložit, rozdělat a doutníky dát do skladiště? Ne, ještě ne. A proč by? Já na to někoho zavolám. Přece nejste moji skladníci, ne? Teď si běžte pěkně odpočinout, chlapci. Výborně, chlapci. Pauli, zítra se u tebe stavím a domluvíme se na tom kšeftu, okej? Tak dobře.